Sandberg, pouze vítězství. Javo. Teď uplatnil svou rychlost a je to vlastní gól. Zlín ve 21. minutě jde do vedení. Po nešťastné vlastní brance. Ale velký podíl na tom gólu má Lamin Javo, který tam vybojoval balón. Gambijský útočník, který má zatím bilanci 6 zápasů, 1 gól. Tady vidíme, jak se dokázal dostat k míči přes Jakuba Klímu. No a balón nešťastně tečoval Alexej Tatájev. Ve 25. kole 0-1 po brance Petra Ševčíka. 20. minuty teď, ale obrovská možnost a je vyrovnáno 1-1. A offside se nejedná, přestože dostal se hodně rozčiluje. Velmi záhy poté, co Boleslav inkasovala, tak vyrovnává. Tady vidíme ještě jednou přihrávka od Jiřího Klímy. Lukáš Budinský.